2.0 a 20, už to nechci vrácet. Nejhorší rok ever, planeta zažila zásek. 2.0 a 20, už to nechci vrácet. Můžu ven a nebo ne, začínám se v tom ztrácet. Kdyby alieni přiletěli lidi lovit, asi by se divili, že nás tu dávno loví covid. No a když to vypadalo, že pandemie pokoj dá, stihli Benga v Americe zabít George Floyda. Lidi v ulicích doma na východě i západě, ze všech těch opatření už mívám kámo závratě. Policejní brutalita, Zeman pořád na hradě, zakázání potratů v Polsku, co bude na řadě. 2.0 a 20, už to nechci vrácet. Nejhorší rok ever, planeta zažila zásek. 2.0 a 20, už to nechci vrácet. Můžu ven a nebo ne, začínám se v tom ztrácet. Celý tenhle rok jako by psalo malý dítě, a ne 1.12 se chytila do sítě. Je to konec regály s toaleťákem prázdný, jako bonus dostali jsme pár měsíců prázdnin. Do příštího roku kráčem, má mysl je čistá, doufám, že za hranice se podívám a jistá. Party je nejedna flash.